Ahoj, Staršovky. Další skupinou, která žije a je vázaná na vodu, ale na specifickou vodu, a to na mokřady, což znamená málo hlubokou mělkou vodu, případně okraje třeba rybníků a jezer, jsou ptáci brodiví. Brodiví ptáci jsou opravdu hodně vázaní na vodu, ale nejsou schopní plavat. Brodí se. To znamená, pomocí dlouhých končetin prochází mělkou vodu a zde hledají potravu. Kromě dlouhých nohou, které umožňují se vlastně dostat do té vody, je to dlouhý zobák a dlouhý krk. Je to typický pro brodivé ptáky. Dlouhé končetiny, krk a zobák. Pohybují se právě v té mělké vodě, ale najdeme je i třeba na polích nebo někde v lese, ale jinak jsou vázaný na tu vodu. Občas hledají potravu nebo hnízdí mimo vodu. Jsou to výborní letci. Někteří z nich překonávají stovky kilometrů, protože patří některé druhy mezi typické tažné ptáky. No a jejich způsob lovu zase souvisí se jejich dlouhým ostrým zobákem a oni loví takovým rychlým výpadem, jako kdybyste vzali nějaký oštěp nebo kopí a snažili se tu kořist vlastně propíchnout. Takhle oni loví a pak ji teprve spolknou. Jinak to jsou predátoři, kteří jsou opravdu schopní zase lovit od drobných, ale i klidně větších obratlovců, hmyz, ryby, obojživelníky, zkrátka to, co jsou schopní ulovit, klidně i třeba hady, ještěrky. Takže jsou to opravdu velký predátoři. No a někteří nepohrdnou, třeba když najdou nějakou mrtvou kořist, takže částečně se živí i jako mrchožrouti. No a kdo sem všechno patří? Takže brodiví ptáci dle Brema žijí v močálech a v mělkých vodách, v řídči na suché zemi, žerou obratlovce, měkýše, mlže a hmyzy, hnízdí se většinou na stromích. To znamená, opravdu informace, které jsme si řekli, tak byly známé už i před 100 lety. Jinak u nás žije 10 druhů brodivých ptáků, kteří u nás hnízdí. Ale někteří tady nežijí po celý rok. Pták, asi jeden z nejčastějších, který patří mezi brodivý a s kterým se potkáme po celý rok, je volavka popelavá. Je to takový ten velký pták, s kterým se dá setkat někde na břehu nebo na stromech okolo vody. Občas se právě brodí tou vodou. Vidíte zobák ostrý, který slouží jako díka, jako oštěp. Predátor volavka popelavá. Začíná se u nás dařit i dalšímu druhu volavky, a to je volavka bílá. Je to jakási kopie té volavky popelavé, ale je krásně svítivě bílá. Ale divili byste se, a či je to ta bílá svítí v přírodě, tak jsou poměrně hodně nenápadný a třeba v nějakým takovým rákosí nebo v porostu okolo vody jsou velice nenápadný a zmizí vám z pohledu. Krásný zvíře. Když jsme u volavek, který v podstatě žijou po celém světě, tak volavka, tahle ta rusohlavá volavka, je africká volavka, ta nežije u nás v přírodě, maximálně kdyby se zatoulala sem, ale tohle to je typická malá volavka z Afriky. Všimněte si krásně rusé vlasy, víme, že nemá vlasy, má peří, a rusá znamená červená, oranžová. No a typický brodivý pták, který u nás nežije celý rok, a je to typický pták stěhovavý, je čáp bílý. Čápy značí příchod jara, odlet čápů značí příchod podzimu. Typický zvíře, s kterým se u nás setkáte a v podstatě si ho nemáte šanci s ničím jiným splíst. Čápy jsou poměrně za ty stovky let zvyklí na lidi, jsou vázaný, takže někteří třeba hnízdí na komínech,
budov nebo továren, což někdy může být problém. A jsou to nesmírně krásní a užiteční ptáci v naší přírodě. Jinak čáp je pták, jeden z mála ptáků, který neumí vydávat zvuky. Čáp, jeho hlasivky nejsou schopný vydávat zvuky. A přitom ten pták není úplně němej. Víte, jaký zvuk vydávají čápy? Zkuste se na to podívat. U nás žijou dva druhy čápů. Tím druhým čápem je čáp černý, který je zbarven v podstatě obdobně, ale obráceně než čáp bílý, takže většinu těla má černýho s bílým spodkem těla. Černý čápy u nás jsou hodně vzácní, ale začínají se navracet. Jejich hnízdění je vázaný právě v klidných, odlehlých, velkých lesích a mají na to rádi klid. Nicméně ty čápy se začínají navracet, dokonce i v Nymburce, tady pár desítek metrů ode mě, před pár lety se pásl čáp ve valech, takže jsou to zvířata, s kterými se dá setkat a jsou opravdu nádherný a je potřeba je chránit a vážit si jich. No a když někde v létě se budete povalovat na louce, odpočívat a relaxovat, tak je možný, že takhle nad váma proletí takový velký pták, s kterým se dá třeba v Nymburce běžně setkat. Ale mezi těmi ptáky je rozdíl. Jeden ten pták má natažený krk, ten druhý pták má ten krk položený vlastně na záda, má ho takový esíčkovitě prohnutý. A jeden z nich je čáp a jeden z nich je volavka. Zjistíte si rozdíl v té siluetě, v tom letu, kdo z nich je volavka a kdo z nich je čáp? Je to typický a je to právě jeden ze znaků právě čápů a volavek. Zkuste se na to mrknout. Já se budu snažit příště vám představit zase další skupinu. Snad jste se něco dozvěděli, možná si vyhledáte i nějaké informace navíc. No a budu se těšit. Staršovky zase, ahoj.